Dělám tady to, že se snažím chytat góly, ale zatím se mi to moc nedaří a zatím každý mi dal góla, takže pro mě nic moc. Jak hodnotíš tady tu akci? Jo, tak ta akce je výborná a myslím si, že si tady všichni užíváme, všichni nás fotbalistů, dětí, dospělých, takže to je výborný a když by bylo takových akcí víc.